už jedeme. To máme ale hřídel, víte, paní Kostlivá. To máme, paní Lahočná. A jakou hřídel to vlastně myslíte? No přece klíkovou, paní Kostlivá. Jehle, tati, novej Ikarus, to je řepáckej, viď? A kde pajendo, to je staré, je 105. Podívej ty blinkery, to bude protočáckej, víš. No jo, já si nevšim. Připadal mi jako E107, řepáckej. Jehle, tati, vezou hrochy, asi do zoo. Ten je ale tlustej, víte, paní Kostlivá. Trů. Ale jen do netrup na ně a nedělej chobot. To přece nejsou sloni. Že ty hroši ale zapáchají, víte, paní Lahočná. No, ty máš ale hubu. Podívejte se, pane, jakou ten hroch má ohromnou klapačku. Vešla by se mi tam celá moje hlava. Dráženo, vidím, že nabíráš duch pro slovu. Nuže, spravme o tom nejprve doucha, než s tím vylezeš na světlo. Neb zůstaj jsou tvé řeči jen babské klevety a nikoho v okolí zde ani zbla nezajímají. Jehle, tati, ten pán na kole nemá nohy. Ale má nohy, Jendo. Jenom si je volně položil na řídítka, aby se odpočinul, když jde z kopce, víš? Ale tati, on neodpočívá, teď on nemá ruce. Ale má ruce. Jenom si je volně spustil podél těla, aby si je odkrvil. Ale. Teď si je strčil do drátu. To je ale ošklivý pád. Tak. A víš, máš pravdu, Jendo? Nemá ruce. Mám ráda silné muže. Červenáčku, tornu dolů. V autobuse nesmí být na zádech. Překáží ostatním lidem. Je, hele, tati, stopaři! To je škoda, že nás lidé zatlačili až sem, na tu točnu. S tornou se pak těžko vystupuje. Lidičky, pomoc, řidič se skácel, na zem, snad omdlel nebo co. Řítíme se z Jeleního kopce, všichni se dole zabijeme. Jarko, všichni, brzdí pomoc. Na zadní plošině ruční brzdou. Já zkusím zabrzdit motorem a zastavit. Mirku, žádná ruční brzda tu není! Sestry Markupovi, tady, pokoj číslo 9.
pan Drozda? Pokoj číslo 12. Demian Pulisevič a Konstantin Michailovič. Pokoj číslo 13. Smyslem nebo posláním naší cestovní agentury je, jak jste se jistě dočetli z našich reklamních letáčků, rozvoj osobnosti a jeho adaptabilita na společenství lidí. Cílem pak po společně stráveném týdnu zde v přírodě šťastný a svobodný člověk. Tím člověkem jste vy všichni, stejně tak i já, nebo tady pan ředitel. Štěstí není odměnou za ctnost, ale samo je ctností. Neradujeme se ze štěstí proto, že bychom omezovali svoje požitky, ale naopak můžeme je omezovat, protože nás to těší. Před rozbřeskem začínají ptáci zpívat, jako by věděli, že brzo vyjde slunce. Zároveň s prvními ranními paprsky světla otevírají rostliny své květy. Také člověk procitá z klidu. Máš kolem očí jemné vrásky, jaké mívají sportovky. Víš to? Znal jsem jednu takovou pěškyni dlouhých tratí z Tegualpy. Ta měla kolem očí tak hluboké vrásky, až několik centimetrů.
Miloško! Milošku! Snídaně! Alo, alo! Je to taky máslo, víte, paní Lahočná, podívejte. To je, paní Kostlivá. Na pánvi to prská, na chleba je to krátký. A ještě je to cítit po siláži. No. Je, hele, tati, rychle, podívej, tati, tamhle ta holka má červený vlasy. Ale neukazuj jen do rukou a jes, a ti nezaskočí chleba, no. Ve čtyřech letech jsme byli s rodičema na návštěvě v Jablonských pasekách a tak nás děti poslali do lesa, aby jsme si hráli. A tam vyběh z křoví srnec a potrkal mě, ale byl tam ještě bratr, asi o 6 let starší, a tak po něm začal házet kameny, až utek. No, potrkal mě asi 5krát, takže oni mě vezli potom na vozejčku takovým na kočárku, mě byly ještě 4 roky, do Jablonce, do nemocnice, a mám takovou jizvu tady doteďka na noze, tu jednu ránu, tu mi museli zašívat. No, a já byl v šoku, a maminka křičela tehda, že mě neměli do toho lesa pouštět, ale už se nedalo nic dělat, měl jsem ty rány na sobě, a tak se pak zjistilo, že nějak zdivočil nebo něco, a tak potrkal takhle víc lidí, ale já jsem byl poslední. Kafe. Dvakrát. Mě bolí hlava. Jo, to mě taky. Ale mě bolí jako tady za vokem. Jo, tam mě taky bolívá. Ale to se potom nedá dělat vůbec nic. Teď já taky nic nedělám. Dneska jsem měla takový práce a celý den je v háji. Já jsem zase samozřejmě zaspala. No, kdybych tě nepotkala, tak vůbec nevím, co bych dělala. Já bych si snad hodila mašly. Kde je s tím kafem do pytle? Ten ho snad vyrábí, nebo co? Jestli ho neohřejvá to slitý od včerejška. Já sem jezdím hodně často. Že je to tu takový malý, zapadlý, na takovém fajn místě. Já sem jezdím taky proto. To je to jediné, co mě sem přitahuje. Protože ten Obejda je neskutečnej. Mně připadá, že má hrozně slizký ruce. A špínu za nechtama má. Ježiš, mě bolí břicho. Mě bolí hlava. Jo, to mě taky. Ale mě bolí jako tady za vokem. Jo, tam mě taky pobolívá. No, my jsme včera pařili neskutečně, to byla síla. Já jsem vypila nějaký panáky vodky a předtím ještě asi 2 vína, no a pak tam někdo otevřel šampáňo. Já to taky dobře mixovala. A to jsem ještě do toho furt jedla nějaký věci. Teď budu tlustá jako koule. Ty máš co říkat, to já už jsem. Podívej se na ty špeky, co se mi valej přes punčocháče. Ty hele, taky se ti stává, že máš takovej pocit, jako že máš takový úplně sádel na té ruce, že se ti to tady všechno třese? Ty bláho, mně se to tady přímo klepe. Ale to je totiž pořád něco. Mejdan, premiéra, vernisáž, narosky, furt dokola. Já už ti z toho nevyšla denně asi 14 dní a jinak už několik let. Kde je s tím kafem ten úchylák? Že je to buzerant, viď? Já si to hned myslela. Oni to prej mají napsaný už v pohledu. No, já se tomuhle do ksichtu radši ani nedívám. Ty hele, vidíš tamhle tu holku, ta je od nás z kruhu. To je děsná pizda. Mně se chce zvracet. Ježíš, dělej, bav se se mnou, ať si nás nevšimne. Doufám, že sem nepůjde to, by jsme se totiž v obě zbláznili. Ach, Demian Pulisevič, já vás očin dlouho ožidaju. Posmatrite. Здесь да, да. Ничего не изменилось. Березка, елка, детский сад. Конечно, может быть. Дали пак уж те се записали до вихазковые книги, панове. Прогульная книга? Неуверительная? Да-да, прогульная. Ну, когда вы приехали с Петербурга? Утром.
pojezdom. Děduška, kde on? Ach, děduška, on už je starý, pojezd bystrý, on jemu ušel. Jak v Petěrburge? V Petěrburge, хорошо. No i plocha. Давайте, пойдем на прогулку. Ну вот, пойдем. Thank you.
No kde Juliška? Juliška? Juliška poznakomila s Rumiom i ti Baltom. Pojechali na trojke, zimoj. Ох, такой мороз. Водки попили, но она умерзла и упала. Ну вот. Хорошие лошади. Да-да. И где Иван Гаврилович? Иван Гаврилович? Жену убил, дети убил. И что? Сибирь пошел. Да-да. А что Федор Грузовиков? Грузовиков, да. Институт окончил. И что? Сибирь пошел. Да-да. Константин Михайлович, такой вопрос. Да. Может быть, женщина под полковником? Я думаю, что женщина может быть и под генералом. Невозможно. Ну, когда мы уже о бойцах говорим. Вы знаете молодого Чапаева? Да, знаю. Это случилось в посте Кребрянской области. Надо было купить оружие. Оружие? Чапаев рассказал выбрать от бойцов деньги. Деньги выбрали. Но вечером приходили генералы с красавицами. И все деньги пропили. Чапаев стоит перед отрядом и спросил первого бойца. Надо птицам денег? Не надо. Так и отвечал вот этот боец. Спросил второго. Такой чурка был. Что это чурка? Чурка. Чурка. Вот так, чурка. Так. Знаю, чурка. Да, чурка. Чурка. Надо птицам денег? Не надо. Так и отвечал вот эту чурка. Не надо. Спросил третьего. Четвертого. Не надо. Пятого. Не надо. Нет, не надо. Чурка. Чапаев раскрочился. Чурк. И огромным голосом сказал. Не надо. Вот орли мои. Все не ваши надо. Деньги я пропил. Константин Михайлович. Все деньги я пропил. Чурк. Константин Михайлович. Чурк. Посмотрите, какая красивая птица. Демьян Пулисович, это не птица. Что это такое? Да, это птица. Такой вопрос.
Babiška mě skazala, že to v kamce míra na chodit za dřevěný plot. Dřevěný plot? Dřevěn Fulisevič. Невозможно. В конце мира находится море, потом второе море, третье, четвертое, седьмое море, и потом ваш деревянный плод. Конечно, может быть. Демьян Пулисович, вы знаете, жизнь... Наша жизнь очень тяжелая, но безусловно красивая. Да-да, наверное, друг мой несчастный.
Máš moc pěknej vohos, Bokounku. Kde jsi se tak vohákla, co? No přece v odívání mladých, ty tapírku. Padají tě medy. A co ten klobouček? Velbloudku, to je tralaláček, viď? Siroci, paní Kostlivá. Oni vůbec nevědí, kdo jsou jejich rodiče. To je hrozně. Nemají otce ani matku, paní Kostlivá. Ne, ne, paní Lalučná, je to hrozný. Vychovali je v siročinci, víte, paní Kostlivá? Vychovali v siročinci, to je. Nemají vůbec nikoho. Jsou úplně sami. Barmáně, cesta za Trucona. Sněh zavěl vlaky turističné. Co máte? Blůzky, chalenky, gačky do kupáňa. Ne, to neprodám. Nějaký sortiment suvenirový, jest? Koňak je jacový, becherovka půl litra. To neprodám. Tak něco, keď je tam schodza, jest? Vodka vyborová. To dobře. Daj karton. A to je všecko? Pane barman, cesta dlouhá. Chalenky, kačky do kupania, artikl turistický. Daj pokoj s bluzkami. Kouik. I kto jest nabitka, kdo poptávka, he? Jestli ty budeš licitírovat, já tebe nabit i ty potom poptat, kde Krchov. A cože jeste tuto? Sekira. Pěkná. Kolik? 2 zlote. I s topůrkem? Nie. Topůrko jeste za tolar. To dobře. Berím. A paní barmaně, zítra přijde zasie? Jasně. Lasie se vracie. A chlapi, buďte ostnarožní. Celníky vyvádzají vode. Doby a odchádza proti vůli rodičů z obchodnej akadémie. Očarený pestrostou Paríža uprednostňuje tu nejbohatší farebnou škálu. Díla jako V mumraji volánou, Prvý den v Božolé, Vidiecká tančiareň, alebo Sorbona kvety vedy,
jsou nejvýmluvnějším svědectvo... Že teď zbytečná úvaha, zde mi zřejmě pohřbil svůj stroj někde, jak se mezi jezdci říká, tam naše kamery nevidí. A to znamená, teď nádherným oblukem letí do cíle svůj maržinatým, že třetí místo ve čtvrté rozdíce o cenu primátora Hoří získá překvapivě ty myška s mandíkem. Nedejte se milit jménem, není to syn kdysi slavného ty myšky ze 120. Známe tedy první tři postupující a já předávám slovo kolegu Depa, kde se chystá už pátá rozjížďka. A já mám u mikrofonu Jindru Richtera, šéftrenéra sidecar týmu Automotoklubu Choceň, takže jaká je nálada? Nic moc, ze záznamu je jasný, že tady Zdymich úplně zbytečně zvolil kratší vnitřní blátivý oblouk. Tady. Zatímco měl zvolit delší vnější, sice je také blátivý, ale přeci jen pomalejší. Teď to přijde. No. Ano, tady to vidíme ve zpomaleném záběru. No. Posledné vojnové roky ho zastihují v těžké depresii. S paletou zahltěnou temnými farbami vypína se kryptichu smrákaně, dobrou noc a konečně dlhý spánok. Konstantin Michailovič. Na podání stál, koutkem oka se smál, potom perdu dal. A perdu dal. Liftovaný míč směr vzal. Ahoj, mami. Čau, představ si, co se stalo. Víš, jak jsem měl takovou tu peřinu, tu obrovskou duchnu, no. Tak jsem ji nechal na chodbě a někdo mi ji ukradl. No, někdo mi šlo, představ si. Ne, to je úplná hloupost, mami, prosím tě, já jsem ji nechtěl. Víš to, že jsem ji nechtěl. Vy jste mi ji vnutili, nebyla chtěná ta peřina, chápeš to? Pro mě byla akorát výrazem nějaký vaší blbý prohnivý tradice. Ale prosím tě, teď máte na chalupě takovou spoustu, teď tě neroztrháte ani za dvojnásobek, ani trojnásobek vašich životů. Mámy, prosím tě, teď to byla, víš, co to pro mě znamenalo? Pro mě znamenala bohapustou prohnilou tradici, nějakou vaší. Proč jsi tak málo velkorysá, tak málo nevšímavá, tak nevšímavá k pomývosti seš, no. Proč, nevím. Kulatý míč zakutálel se a je pryč děravá síť pod vrstvou prachu mizí. Tak hrál volejbal, tak hrál volejbal, tak hrál volejbal, tak hrál volejbal, tak hrál volejbal. Dobrý večer. Tondo, ty chlape. Ty chlape, já se nepamatuju. Jsme se neviděli, to je Tonda od Dragonu, se byli spolu na vojně, Tonda, ty palice zelená. To by možný, ale já si vážně nepamatuju. Tondo, neblázni, ty chlape, jsme se neviděli. Já už musím jít se podívat na kluka. Ale posel, tak ty máš kluka, jo, no. To jsi se teda, Tondo. Nepochlubě, že máš kluka, ale... On spí? Jo, nekecej, ale on má kluka, který spí. Počkej, Tondo, je ti podobnej ten tvůj kluk, co? Ale Tondo, teď jenom fomrkem a zase padáme, člověče. Já chci pohádku. No, teď jste mi ho zbudil. No. No. Ale to je mi teda fakt líto. Opravdu. Ale pojď už, já už musím jít zpívat. Ale podívej, pod těma rukama, rozumíš, už zaspívalo ptáčku. A ještě tou rukou pro
tak zažiješ to, co jsi ještě nikdy nezažil. Počkej, Jendo, já už jdu. To víš, že jdem. Tak ty chceš nějakou pohádku, jo? Počkejte, prosím. Počkej, sklidni hormon, tatíku. Tak co, máš tady nějakou knížku? Nemáš, viď? No to nevadí. Tak, pojdej, jakou pohádku? O červený karkulce. Jo, o červený, aha. Tak hele, poslouchej. To byl jednou takovej černý, tmavej les. A za tím lesem stála hospoda, jo. A v té hospodě čepovala nějaká červená karkula, jo. Oni ty chlapi říkali, teda rudá carevna. Oni to neměli hlavně v pořádku, jo, protože, hele, oni se tam vždycky tak servali, jo, že musela červená karkula čepovat do gumových půl litru, rozumíš, jo. Hele, já už musím, fakt. Ale prosím tě, nevidíš, jo, že vyprávím klukovi pohádky. Ak zajet nebo čumlu zrcadla a počkáš chvilku, ne? Kdo to byl? A ta si nevšímej. A jak to bylo dál? To jak bylo dál? No, když karkulka chodila černým lesem a číhal tam na ní vlk. Prosím tebe, vlk. To víš, že na ní číhal vlk, ale to byl mořskej vlk. To byl mořskej vlk Larsen, rozumíš tomu, a rozumíš, ona ničí hlabí, jako, no to je vedlejší, jo, prostě, on jí nebyl schopen dostihnout, jo, protože on měl dřevěný nohy. A víš, proč měl ty dřevěný nohy? Protože mu je amputovali. Člověče, on se někde plavil okolo misu Horn, jo, a to ti byla taková kosa, jo, že na pátý lodi čtvrtýmu bocmanovi u třetího stěžně umrzly dva prsty a jeden se na to musel koukat. A byl takovej hlad, člověče, jo, že chlapy museli žrát schnilý pochvy od mečů a soli to střelným prachem. A Larsen tenkrát ještě to měl nohy, jo, tak taky vedle těch nohou měl takovej dlouhej fous, jo. A on mu člověčecky tak namrz, jo, že mu dali závaží, rozumíš, na ten šos, aby se nepřekotil z toho lodního můstku. Ale dík, vlkovi dal do břicha závaží myslivec. Ale prosím tě, jaký myslivec, houby myslivec, to byl dělostřelec. Já znal jednoho dělostřelce. To ti byl takovej kaprňák, jo, že si strčil ruce do tekutýho dusíku a ještě si udělal manikúru. Co? To já jsem zase jednou jel lesem koloběžkou. No, pojde. A na cestě přede mnou ohromnej šutra. Napral jsem to do něj předním kolem. Hlavou to mířím přímo na ten šutrák. No. A v poslední chvíli jsem to vybral. Čověče, to je dobrý, to fixuj tohle, to se bude hodit. To. A tati, kde je vlastně máma? Ale v Krkonoších jela do chaty mrazírem. Já se tam měla vymrazit, co? A nebude jí tam zima? Prosím tě, jaká zima? Si vzpomeň na Larsena, ne? Já tě co řeknu, dneska jo. Už nejsou na světě chlapy. Jsou samý pozeranti, jo. Jediný chlapy, a můj osobní názor, jo. To jsou dneska akurát eskimáci. Rozumíš? A víš, jak poznáš eskimáka? Ne. Že má přeci za uchem zmrzlou rybu. A některý mají o tingoustu. Rozumíš, to jsou náčelníci. O tingoustu je proto, protože furt píšou kanadský vládě žádost o dotace. Chápeš? No. A tati, co tady vůbec dělá ta teta? A tady zalivá kaktusy, si ji nevšímej, jsem ti to jednou říkal. Hele. Když jsme u těch kaktusů, jo, to byla taková slavná bitva u Little Big Hornu. Tam ti čověče skákali indiáni z kaktusu, jak diví, hele. A víš, co ty indiáni dělali těm hochům z US Army? Co? Ne. Nabroušenýma ešusama jim usekávali ruce. Hele, v rádiu říkali, že Fučík žije. Ježišmarja, to je snad jasný, že žije, ne? To věděj všichni v té republice. Rozumíš, ten má chatu na Slapé, motorák, jo. Ženský, šampaňský, hele, a všem, jo. Všem se nám tady směje, jo. A já to musím vědět, protože, hele. Já jsem ti člověče jednou stopoval z Mongolska do Moskvy, jo. Víš, jenom tak, jako, jsem jedna ryby, máš to, jo.
Tak jsem ti stopil takový nákladák, jo. A ten nákladák vezl kůže, jo. Ale ty kůže tak smrděli, jo. Ty tak smrděli, jako kdyby z vytr. Prknul z cikánský marinutky. Tak ti takhle jedeme, zastavíme. A okolo taková divoká, krásná krajina, jo. Kde ti člověče snad nikdo nikdy nebyl. Tak jsem vystoupil a jdu, jo. A najednou se ti člověče ta země začala třást, jo. A najednou pác, strašná rána do řepy. Do řepy? No, a vedle mě ti člověče ležel takhle velký putrák, jo. A to by nebylo nejhorší. Nejhorší na tom bylo, že jsem měl žízeň. Tak jsem se plazil, jako za vodou, jo. Den, noc a ještě den, slunce, měsíc, hvězdy. Až jsem ji ucítil, ta řeka se jmenovala Chara. Tak jsem se napil a proto jsem přežil. Dobrý den. Vy jste slečna Markopová. Že? Ano. A vy jste ta mladší, hezčí, nebo ta starší, ošklivější? Já jsem ta starší, ošklivější. Ach tak. A kde bych našel vaší mladší, hezčí sestru? Je právě v koupelně a holí si chloupky pod paží. Před chvílí se pod levým pažím ošklivě pořezala. A co přiložila na ránu? Ustalovač, aby ustálila pulzující výron. Ale to měla použít nejprve vývojku, aby vyvolala zvratnou reakci. Na to ona nešťastná ani nevzdechla. Musí pružněji reagovat na náhle vzniknuvší situaci. A nazdáre, kolegáčku, co vy tady? Přišel jsem za slečnou Markupovou. Bydlí zde, že? Za starší, ošklivější? Za mladší, hezčí. Ach. Tak právě si holí pod páždím. Ošklivě se pořezala. Pod levým. Pod levým pažím. Co přiložila na ránu? Ustalovač. Cože? Chtěla ustálit pulsující výron? Ano, měla použít nejprve vývojku. Na to ona nešťastná ani nevzdechla. Ale bez vyvolání zvratné reakce nemůže dosti dobře ustálit pulsující výron. Dobrý den. Přišli jste si vyzvednout slečnu Markupovou, že? Tu starší, ošklivější. Tu mladší, hezčí. A doufáte, že je přítomna. Holí si chlupky pod paží. Ošklivě se pořezala. A použila ustalovač na ránu. Chcete říct, že měla použít nejprve vývojku? Vyvolat zvratnou reakci? Na to ona nešťastná ani nevzdechla. Dobrý den. Potřeboval bych mluvit s mladší, hezčí slečnou Markupovou. Doufám, že si zrovna neholí chloupky pod páždím. Ibaže holí. Mně se v hlavě honí starosti jako mrštní koníčci. Víš, déšť a sníh, ty jsou vlastně opakem sifónových bublinek. Ty tak jako stoupají zhůru. A já si dovedu všechno tak pěkně vysmít a vymyslet. Musím si tě užít, ještě než přestane sněžit. Kastrůlku, nešahej na mě. Víš, já už teď mám ráda jenom ženský. Nekecej, ty má obezděná chajdičko. Au! Fuj, to jsem se lek, až mi vánoční kapr změk.
Vánoce, Vánoce přicházejí. Miláčku, ty lítáš jako gazelka. To je tím, že už jím jenom jogurty a na oběd chodím do vegetárky. Ale maso se taky musí jíst, netopírku, jinak nebudeš mít sílu, podívej. Aby ti nepraskly trenýrky. Hele, kdo se sně naposled, tomu praskne podprsenka. Ty seš nějak dneska vtipnej, že jsi něco pil, přiznej se. Je. A ví, že Američanky už vůbec nejedí maso, ale jenom zeleninu? To je úchvatné. A u nás zjistili, že sice není dobrý s knedlíky, ale rohlíky vůbec nevadějí. A já už nejím například chleba, ale jenom penelope. No jo. A zhubla jsem o 3 kila. Miláčku, přiznej se, ty jsi taky něco pila, viď? Ty jsi dneska celá taková vtipná, víš? Hej, ty tam, nebe je tu kvůli nám. A netra se tak komisně, nebo ti jednu ukomisuju. Nebouchej mi do bříška, já tam mám děťátko. Jaký děťátko? Cizí, ty můj poraněný kamzíčku. Tak cizí. Pikovláčku, ty funíš, až se tady ten stromek třese. Miláčku, já mám chuť tě tím řetězem zbičovat. Bičuj mě, bičuj, až bude minerální voda tryskat jak Apollo 11. Miláčku, já jsem si měřila jedním přístrojem odpor a mám ho veliký. Jsi zvláštní ženská. Jak ti říkají? Jsi můj typ. Musíš si se mnou zatancovat.
ten první aplikoval kritérium pravdy a falše na touhy a radosti. Tuto teorii podporoval názorem, že radost nevybírá pouze ze smyslné intimní části člověka, ale z totální osobnosti. Na tomto základě došel k závěru, že dobří muži prožívají pravé radosti, zatímco zlí muži pouze radosti falešné. Dárků, to jste asi museli být hodní, Horácio, Morávio a Antonio. Jen jestli je Ježíšek trochu moc nerozmazluje. Ale táto Octavio, vždyť je to jenom jednou za rok. Já vím, ale stejně. Víš co, Octavio, my si tady teď hezky sedneme a Antonio, náš nejmladší, zatím rozdá dárky. Můžu, tati? Můžeš, Antonio. Je táta! No ne, co to asi bude? To je ale překvapení. Brýle, růžové brýle. Je. Jak je tu dnes krásně. I ty, maminko, seš dnes taková krásnější. Ale, Octavio, prosím tě, alespoň před těmi dětmi. Antonio, podívej se raději, co pak je dalšího pod stromečkem. Máma! Je! Je, děkuju ti, synáčku. Jaké pak tohle asi bude překvapení? Nový kožich? Nebo kostým? Veselé Vánoce přeje Ježíšek. No to je krása. Nic mi nemohlo udělat větší radost. To si snad ani nezasloužím. To je krása. No, tak dost, dost. Antonio, vždyť pod stromečkem je ještě spousta dárků. Antonio, to je pro mě hurá. Vidíš, že na tebe Ježíšek nezapomněl. Ukaž, synku, já ti to přečtu. Děkuji, otče. Mámo, počně ty brýle. Nevidík. Po požití jedné lžičky nevidíku stanete se pro váš svět neviditelným. Podepsán Lothar Radiány. Děkuji ti, Ježíšku. To musím hned vyzkoušet. Můžu, tati? Můžeš, Antonio. Sledujte mě. Jakmile zmizím, tak mi to řekněte. Ano. My tě pořád vidíme. My tě pořád ale vidíme. Nevidím. Já nic nevidím. Pomoc, nic nevidím. Pro Boha, co jsi mu to dal? Já, no, nevidík. Po požití jedné lžičky nevidíku stane se pro vás svět neviditelným.
podpíslo ta Radiány. Ach, co budeme dělat? To všechny ty prokleté růžové brýle, všechno v nich vypadá jinak. Ale co teď? No, budu muset dárky rozdělit sám, když nemám v synovi zastání. Ach, Antonio, můj nejmladší. Vidík! Po požití jedné lžičky vidíku stane se pro vás svět opět viditelným. Podepsán Lothar Radiány. Sláva, Antonio! Jsme zachráněni. Vidím. Já zase vidím. To jsou moje nejšťastnější Vánoce v životě. Děkuji. Vidíš, Antonio, vždyť život může být krásný i bez těch růžových brýlí. Pomoc! Pomoc! To nebylo, že starci zaskočila hruzka z papírka. Vodu! Vodu! Musíme ho ponožit sem na stůl. Vodu, vodu. Bylo to před 33 lety. Byl zrovna štědrý večer a já seděl ve svém srubu vysoko v horách a pozoroval, jak nenasytné plameny políkají polena staletých smrků. Venku za oknem zuřila sněhová bouře a mechem utěsněné dveře skřípěly ve svých kožených pantech. Praskání polen a kvílení větru přerušoval jen zrychlený dech mé těhotné ženy. Snažil jsem se soustředit myšlenky. Čeledín, kterého jsem na podzim vyslal dolů do údolí pro porodní bábu, se ještě nevrátil. Našli ho chudáka až na jaře, chyceného do želez na medvědy. Tok mých myšlenek náhle přerušili cizí, neznámé zvuky. Byl to dětský pláč a hned trojhlasně. Vyklepal jsem dýmku a šel se podívat do ložnice. Má milovaná žena porodila 3 zdravé kluky. Má hruď se dmula pýchou. Šel jsem políbit ženu a děti. Byl to opravdu zázrak. Hned jsme zasedli ke štědrovečerní večeři, abychom oslavili narozeniny chlapců. Má žena zářila štěstí. Rozhodla se dojít do stodoly pro soudek rumu, který se měl schovaný pro tento slavnostní okamžik. Snažil jsem se jí v tom zabránit, ale nedala se. Sotva za ní zapadla kožená petlice, ozval se výstřel a výkřik. Obul jsem sněžnice a vyběhl ven. 2 metry od prahu ležela má žena, prsa zborcena krví. Zastřelil ji můj samostříl na medvědy, vychýlený zřejmě porivem větru. Vzal jsem ji hlavu do náruče. Postarej se o naše syny, ať jsou jak vítr, který svobodně vane z hor. Nech je rozkutálet do celého světa, ať změří své síly. Poté vydechla naposledy. Vrátil jsem se do srubu, pohlédl na ty 3 nebohé uzlíčky a dal se ihned do práce. Každého z nich jsem zaválel do velké koule sněhu, vynesl na nejvyšší horu a pustil každého na jinou světovou stranu. Zapálil jsem srub a odešel. Od té doby čekám, abych mohl vypovědět svůj příběh a zaspívat starobylou vánoční píseň mé nebožky ženy.
Z rána máma vítá nás, má náruč vítá jej. Ví, že Vánoc sváteční z nich dáli hlouběji. Zvýšil táta z kůru vás, táhle zpívání. Sem tam šlouchá kápí do kádí a nás jim závidí. Z rána máma vítá nás, má náruč vítá jej. Ví, že Vánoc sváteční svý stály hlouběji. Mm-hmm.